krásné slunečné dopoledne je ode mě. Já se jmenuji Anita Basilová, tohle je moje malá Amy a my to tady dneska spolu budeme moderovat. Je tady i zastupitelka města Jesenice a hlavně patronka celé akce Silva Marková. Dobrý den. Dobrý den. Musím Ruš Štěpánkovou, která je tady za spolek bez nejlepší přítel. Nejvěrnější, pardon, ale určitě je nejlepší. To určitě, dobrý den. Doufám, že se to bude lidem líbit a že tyhle ty akce budou moc být každoročně a že to tady u nás získá tradici. Jako ať se nezdá, tak má docela dobrou rychlost na závodek, protože ten pes na těch závodek prostě vyhecovaný a běží samozřejmě rychle. Výtěžek jde na podporu spolku Pes nejvěrnější přítel, takže můžete dneska udělat dobrou věc a ještě si od nás nějaký pěkný hodnotný dárek. Ovšem, není to jen tak, že byste se to přečetl z družice, to ne. Je to vázaný na registr. Určitě bych byla ráda, kdybyste s pejskama přišli a vyzkoušeli si ty metody, které v podstatě se používají k výcviku takového psa. Děkujeme všem, kteří si tam tombolu zakoupili a přispěli tak. Předáváme peníze, jak jsme říkali, celý výtěžek jde na pomoc pejskům ze spolku Pes nejvěrnější přítel. Už jsme říkali i dopoledne, kam ty peníze poputujou. Já se možná zeptám vás, paní starostko, co říkáte na tuhle akci, jak se vám třeba ten letošní ročník líbil a jak se vám celkově líbí ten nápad? Ten nápad samozřejmě podporuju a moc se mi líbil. Já doufám, že v příštím roce se ta akce zase uskuteční, že bude zase krásné počasí a zase, že pejskaři si užijí a že zase přijdou ti správní lidé. Tak já děkuju vám a také děkuju městu Jesenice za to, že nám vůbec pomohlo uskutečnit tady tuhle nádhernou akci poměrně velkou finanční částkou. Děkuji i všem partnerům a vy jste z toho úplně nadšená. Pojďte sem ke mně, pojďte mi říct, jaký z toho máte pocit, kam třeba vidíte, že teď ty peníze půjdou jako první, kde to je nejvíc potřeba. Já jsem teď momentálně trošku bez slov. Já bych chtěla strašně moc poděkovat městu Jesenice, že nás takhle podporují. Penízky samozřejmě půjdou na náš transparentní účet, z kterého financujeme naše dočasky, naše pejsky, které máme v doživotní péči. Takže hlavně na veterinární péči, která je velice důležitá. A já můžu říct jenom obrovské díky a díky všem. Tak my taky děkujeme za tu práci, co vykonáváte, protože je určitě hodně záslužná. Děkuju vám, dámy, že jste tady byli se mnou.